ukázky jednoduchých online aktivit popsaných a seřazených systematicky podle kompetencí. Interaktivní pracovní listy umožňují aktivní zapojení do výuky. Hlavní silnice. Špatně, dobře. Přikázaný směr. Špatně, dobře. Zákaz vjezdu. Přikázaný směr. K dispozici máte rozsáhlý edukační obsah a materiály na jednom místě. Společnou tvořivou dílničku. Můžete si třeba vyrobit jednoduché podzimní dekorace ze stín nebo kaštanů, pokud máte po ruce, anebo nějaké klidné čtení pohádek, aby si děti po obědě trošku odpočinuly. Propojení s umělou inteligencí umožňuje audio, video vstupy a výstupy, stejně jako klasické textové zadávání. Získáváte garantovaný přístup k systémům umělé inteligence v dohodnutém rozsahu. Koncept lze využít k provoznímu plánování i ke generování edukačních aktivit. Hotové edukační materiály a aktivity jsou přehledně seřazené v systému podle definovaných kompetencí. Je možnost hledat podle parametrů, kategorií i fulltextově podle klíčových slov. Správně. Systém je dostupný online na základě přiděleného uživatelského jména pro vaši organizaci. Stávající klasické aplikace a funkce na vašem zařízení jsou samozřejmě stále dostupné. To volitelné řešení vám poskytuje další prostor pro rozšíření výuky.